Ty? Dva, tak. Mám dedinu klasickú pod za mnou, ty PPG. Počkej, ja sa podívam. Ok, tak ja kam som? To je true vlastne, neviem, speedrun. Proč 400 na 400? Tak, lebo tam som. Aha. Restart, are you f***ing mad? Som mal koníka menom honík. Umrel mi. Tady je láva. Co som? U mne. Fuck? Ako sú to koordinácie? Nebudú to náhodou 440? No tak náhodou. Ja už som PPG, už je pozdie v noci. A ten tu není co? Kovář. Jarda není. Popí... Kámo, čestka s papírem a nic víc. To je na to, aby si si vytrel pr... No zdravíčka. Jak to děláš ten portál, ty vůbec nechápu? Nevím, já to robím tak homemade, ale musím si dať větší pozor. Aha, on to horí. Zapál si všechno. Kámo, a tak, je to safe. A čo keby sme spravili toto? To není mudrejšie. To je jedno, je to safe už. Tak, kámo. Prosím, no, pozri sa. Tak teď to musí bejt, tohle by mohl bejt ten seat. Mám protres. Jo, ne, já nevím, kámo, nevím co to je. Ty ne, to je bezčen do p***i. Já, ne, je to protres, je to protres, dobrý. Dobre, ty, já nafarmím endermenov, ty nafarmíš, ty k***i. Kámo, kadi, čo robíš? Kopu se do toho, mám jeden blaze. Jo, tady je spawner, easy, easy, já tu mám hned spawner. Kámo, zatím mi z každého padla jedna. Či, ja chcípnu, mám ich 8. Vráť sa ku mne, do portálu. Mám to. Nemám jedlo, musíš za mňou. Už jdu. Dej mi ešte ty súřadky. Ně. Kurva, ja a moje orientace v netru je kámo na nule, prosím, ako do p***y. Ja som od tebe prosím 100 bloků. Tak poď. Už mám portál náš. Jo, mám 4, pome. Počkej. Kde je ten portál? Nie, už nie. Po mne jde tu ten. Dobrý. Nice, kámo. Leaving nether. Dobre, naháž mi to. Ja nemám jedlo, musím, ja už som nasmerovaný. To by mohlo být čvina. Kámo, já tyhle křoví nesnáším. Já nesnáším kostlivce. Většinou jsou u dědiny. Kam? Kámo! Kámo, je to asi tu. Jo, asi jo, asi jo. Je to tu, jo? Priamo pod nami. Nice. Let's go. Dobrý, máme dobrý to. Mám portal room, ale nemám torčky do p***y. Není tu ani jedno oko. Já si sem dám postel, počkej k tomu. Já jsem si nedal to nahoru postel. V pilížera odpustím, máš dost velkou šancu na kušu. To čo bolo? To co k***a bylo? Ja neviem či to počuješ, ale tu tak dvakrát evoluješ. Co to bylo p***? Mohlo by to byť i skeleton k***. Kamo, co se deje, vole? What? Haló? Kamo, Thor má nervy. To není možný. Kamo, tohle není normální, vole. Počkej, urobme to takto, počkej. Ty vole, potřebuji víc dřeva. Já ti vykopem v rohoch diery, dobré? Mhm. Položí si tam postel a já sa keď bude mať drak, pristane, tak nehituj ho. Ja ho hitnem raz do hlavy lukom, no. Čím urobíme buk, že mu zdvojnásobíme damage. Dám mu 3-krát hit mečom, ty tam položíš dve postele, hej? Medzi tým ja sa mu vystávam hore a položím lávu. Keď poviem, že môžeš, odpáliš dve postele, OK? Znova. Glut? WTF? Ja tam nic nedám. Ja ti vykopem tie rohy, poďme. Do p***y. Počuť, do toho draka... Ja nemôžu střílet, kámo. ...tými šipmi, dobre? Jo, chápu. No? Tu máš roh, sem sa posadíš a sem dáš jednu postel a druhú, dobre? Takhle, sem jednu, nie? Sem druhou. Hej, ale nestávaj to teraz, jo, ale ešte nie. Jo, ide, pome, priprav sa, na miesto. Sem ready. Počkaj. Řekni mi, kdy odpáli tu první. Áno. Poď. Ta druhá schořela, vole. Puh, to sme dojebali. To bouchne, ne? Jasne, že to buchne. Dobrý. Uá, ty k***. Brr. Se podíval na k***la. On sa dal zničiť ten drak na jeden záťah. On to sme dojebali. Ty seš kurvák. To je k***, kámo. Zrovna sem tam došel. To je č***. Nevadí, tak to môžeš rozbrať i bez toho, kámo. Reálne to nejde. Teď sem to skúsil. Asi, ale... Bude lepšie ak nič. Reálne to nejde. Nejde na to kliknúť. Ja potrebuji krumpáč. I want my items. Kamo, potrebujem, máš šip, musíš mať šip jeden. Ja nemám, ja som všechno vystřílel, ne? Ne!
Mně to nevyšlo. To už dáme, to je easy. Kámo. Máš meč? Kámo, a tam, ak se tam vyperluješ, tak ty si 300 IQ, man. Piči, to nedoletím ani ho. mám ho, jde, vracu. Ty jsi to zabil? Hej, jde. Už jdu. Hned jak skočím, můžu pauznout, jo? Skoč. Kámo, jsme tam. Jsme tam, yes. Yes, kámo. Dali jsme to po rodinu, kámo. 55 minut a 41 sekund. Kámo, bylo to super, ale dali jsme to 55 minut. Let's go. Mně se líbí, jak jsme řekli, že si to zahrajeme na chvilku a už jsme rávili jsme zase 2 hodiny to. Víš, kolik jsme? Kolik máme? 55-41. Jsme 54. Kámo, yes. Dobré, já jsem spokojený. Já jsem udělal úplný hodno teda tenhle run, jako fakt úplný hodno. Lepší jak polovica. Podle čeho hodnotíte? Podle oficiálních speedrunů. A tam má work v tomto runu? Ty no, čekal jsem, že to dneska dáme. Jsem čekal, že to zase bude srát akorát. Ty. Jako jak jsme našli Fortress a ty si dělal Slendry, tak už bylo jasný, že už to dohrajeme. To už, kdyby to trvalo 4 hodiny, bychom to museli dohrát.